emoce a zážitky. www.dancemission.cz. Ekologické centrum Most pro Krušnohoří ve spolupráci s městem Most a podpory partnerů si pro vás připravili vzdělávací program Brána ekologie a neb voda pro život. Šel tatíček do hospody, chtěl se jenom napít vody, jenže vodu z ledovce tam prodávali po stovce. Kapi, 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 kap, kapi, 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 kap. Jenže vodu z ledovce tam prodávali po stovce. Šel tatíček do marketu, že prý voda levná je tu, jenže voda z Afriky stála tam fakt balíky. Kapi, kapi, kap, kapi, kapi, kap. Jenže voda z Afriky stála tam fakt balíky. Tak si řekl, nemám kliku, mám jen sucho na jazyku a prázdnou peněženku. Zapomněl, že můj ty světe, i chudému pšenka kvete, zdarma prší venku. Kapi, kapi, kap, kapi, kapi, kap, zdarma prší venku. Viděli jste? Ještě jednou, už umím ten tón. Právě se koukáte na chemickou show Michala Lundensburga. Je to zábavná chemická show o vodě. Vidíte, to je důkaz o vznik Tak tři, dva, jedna, pauz. Tak super, děkuju. Děkuju. Já si děkuju. Děkuju. Tak získám, to je extrémně jedetivý plyn. Neboj se toho. Tři, dva, pojď sem, jedna,